Já jsem Honza Bartůňák, ještě jsem se sebou vzal kolegu Honzu Mikulu. Není to kvůli tomu, že bych se bál nebo tak, ale nechtěl jsem se z Prahy jet takovou dálku samotnému. A když už jsem teda to ukecal, tak jsem se s ním musel podělit o trochu slávy. Takže jsme se rozhodli, že se to trošku rozdělíme, já vemu takovou jako teoretičtější část a Honza vám pak poví víc o tom, jak to prakticky děláme u nás v Celsitě. Jinak v Celsitě teda děláme vlastně hlavně webové a nejen webové aplikace pro klienty. Tak, a k samotným code reviews. Zeptám se tak rychle, kdo vůbec netuší, co to je, co to znamená. Dobrý, všichni mají jasno, jsme aspoň trošku na stejné lodi. Takže, než se dostanu k tomu, proč code reviews dělat, proč jsou super, tak bych vám rád tady ukázal pár nějakých námitek, který proti code reviews občas lidi mají. A se kterými jsme se třeba setkali u nás ve firmě. Ta první, co je na tom slajdu, který jsem za chvíli objeví, s tou jsem se naštěstí u nás ve firmě nesetkal, ale taková námitka by mohla být. Můj kód je prostě dobrý, jsem skvělý programátor, píšu super, nepotřebuji, aby to po mně někdo prostě kontroloval. Zbytečný. Další námitka může být, nemáme na to čas, klient chvátá, prostě hoří deadline, není čas prostě zdržovat se nějakým code review, zkusíme prostě bouchat do klávesnice a musí to prostě lítat. Další možná námitka může být, že tenhle projekt je prostě malej, nebude to mít žádný přínos, prostě je to zbytečný, na tomhle projektu se to prostě nevyplatí, nikdo to nezaplatí a tak dále. A další námitka může být, jo, zdržuje nás to, prostě potřebujeme udělat release pro klienta, nejsou tam prostě všechny stories, které byly udělané, všechny featurey nebyly ještě zreviewovaný, nebo prostě blokuje mě to, nemůžu prostě ten release pustit ven. Tak, to jsou taky námitky. Teď proč code reviews děláme a proč byste měli taky. Za prvý, první takový asi možná nejdůležitější argument, že to, že po vás ten kód někdo přečte, je velká šance, že odhalí nějakou chybu, nějaký bug nebo nějaký potenciální budoucí problém, který by se mohl jinak do toho kódu dostat a odhalil by se až později. Odhalil by ho třeba nějaký QA inženýr, nebo by ho odhalil zákazník třeba, to je ten horší případ, že jo. Pak samozřejmě ten proces, jo, té opravy a tak dál, je náročnější, trvá to díl, stojí to víc peněz. Potom, snižuje to, že vlastně to, že to právě takhle kontroluje někdo už jako zavčasu a odhalí tyhle ty případné problémy hned ze začátku, tak snižuje vlastně nutnost nějakých větších budoucích refaktoringů. Tam jde hlavně o to, že to není jenom o tom, že si někdo všimne, že jste někde zapomněli střední, nebo že prostě špatně píšete závorky nebo něco takového, ale jde spíš o to, že když se to code review udělá pořádně a ten člověk se opravdu udělá jako má přehled o celém tom projektu, tak může odhalit nějaké nedostatky třeba v nějakém návrhu architektury té aplikace nebo prostě nějakým špatným datovým návrhu a tak dál. A předejde se pak prostě právě nutnosti nějakého zásadnějšího refaktoringu, že samozřejmě čím je ta aplikace větší a čím je ten projekt v pokročilejší fázi, tak tím je ten následný nějaký refaktoring náročnější zase, že stojí to víc peněz, protože to žere víc času. Hnedka vlastně, když byla tady frontendisti anoncovali na Twitteru tu naši přednášku, tak se tam objevil tady odvojitý tweet, se kterým přesně jako nemůžu nic jiného souhlasit. No. Je to prostě na začátku toho projektu to code review má vlastně jako de facto mnohem větší přínos než třeba testy, jo, protože ty testy si prostě můžete vlastně napsat špatně, že jo. Máte prostě že nějaký jako představu, jak by to mělo vypadat, tomu přizpůsobíte ty testy, podle těch testů pak píšete, ale pak vlastně jako v půlce nezjistíte, že úplně jste do toho nezanesli všechny aspekty a tím, že si to třeba někdo nevšimnul, tak to pak následně prostě bude dražší předělat. No, další argument, motivace, že jo, psát líp, jo, typicky, když se prostě něco píšete a víte, že jako to po vás někdo kontrolovat nebude, no tak prostě jsme líní, že jo, všichni, tak to tak nějak jako trošku kašlete, tuhle tamhle něco ošmelíte, tamhle něco hardkodujete, prostě. Tím, že víte, že to po vás někdo bude číst, tak vás to motivuje k tomu prostě neudělat si ostudu, že jo, trošku jako dát si prostě na to bacha a psát ten kód líp. Tak, další důležitý aspekt. Je tam aspekt vlastně nějakého předávání znalostí a nějaký vlastně jakoby výcviku, že jo, mezi po týmu. Jo? Pravděpodobně, pokud děláte v týmu, někdo tam bude seniornější, někdo bude začátečník, že jo? Tak prostě pokud začátečník bude dělat code reviews, bude exponovaný vlastně tomu kódu těch zkušenějších kolegů a naučí se spoustu věcí. Jo? Zjistí prostě, jak to ty kolegové dělají, zjistí, že třeba něco, nějaký algoritmus, který někdy používal, se dá udělat prostě efektivněji, zapsat jinak.
Další možný argument, nebo ono to vlastně s tím předcházejícím hodně souvisí tohle, tím, že prostě někdo je nucený dělat ty reviews, kdo třeba na tom projektu i přímo nepracuje, nebo na něm pracuje jen okrajově, tak se zvyšuje, že to celkový povědomí jeho o té celé codebase. To znamená, eliminujete, snižujete tím boost faktor, že to prostě pokud, že tu závislost toho projektu na konkrétních lidech, že pokud někdo onemocní nebo prostě odejde najednou do jiné firmy, že tak je větší šance, že pokud někdo dělá code review a zná tu codebase líp, tak rychle ten onboarding toho člověka do toho projektu pak mnohem rychlejší. No a poslední tady argument, co tady mám, teamwork, že jo, slovo už samo o sobě zní týmově, kdybych parafrázoval něco tady. A to vlastně myslím tak, že tím, že ty lidi jsou nucený vlastně nad tím kódem, jako číst si po sobě navzájem ten kód, diskutovat nad tím, že protože tam najdou nějaký, tak se o tom musí bavit a tak dál, tak se k tobě, jako, můžou se k sobě vlastně najít jako trošku jiný vztah, že zjistí prostě, kdo má jaký, každý má trošku jiný styl, že víc se to donutí prostě spolupracovat a jako odbourá to, že třeba nějaký bariéry, jo, když typicky nováček prostě přispívá do nějakého repozitáře, prostě, kde jsou jako vlastně nějaký zkušenější kolegové, že tak tím, že prostě ty kolegové ho upozorní hezky slušně na nějaké věci a pak si o tom popovídají prostě, jo, a nebudou z něj dělat blbce, tak si k sobě najdou jako rychlej cestu a i třeba pak vlastně zjistí, kdo je v jaké jako oblasti třeba expert, jo, a za kým mám jít, když prostě tamhle s něčím mám problém, koho se zeptat a tak dále. Takže to jsem tady jen takový nějaký shrnutí těch hlavních argumentů. No a teď ještě jen takový něco málo, co vlastně jako code reviews nejsou, nebo k čemu nejsou dobrý. A primárně code reviews. Teď tady budu vlastně navazovat na předcházející přednášku od Ondry. Code reviews rozhodně nejsou vlastně nástroj pro statickou analýzu. Není to přesně to, o čem mluvil Ondra, není to žádný linter. Jo? To znamená, tu code reviews neděláte primárně kvůli tomu, abyste jako říkali, hele, tady prostě vstupíš na další řádek, jo? Tady prostě čárka má být prostě na konci a ne na začátku, tady prostě jo, závorky prostě tady, já nevím, ve funkci prostě bude mít před závorkou mezeru nebo nebudeš a tak dál. To ne, jo? Přesně to, tenhle ta věc je věc, která prostě má být automatizovaná. Ta patří do těch style guides, prostě, který máte definovaný přesně v nějakém tom konfiguračním souboru pro ten linter. Jo? A pak, když při tom review objevíte právě, nebo ten reviewer třeba narazí na něco takového, tak je to prostě otázka toho, že vlastně si spolu o tom mají popovídat, zjistit prostě, že třeba OK, tak tohle to jako má smysl nebo nemá smysl to jako dodržovat tohle style guide a pokud má, tak to prostě zaneseme nějakým způsobem do toho našeho konfiguračního souboru, ať už je to prostě JavaScript. Hlavně to asi převážně JavaScript, tam se o těchto věcích jako debatuje nejvíc. Další věc, rozhodně to není náhrada za testování. Jo? Není to prostě náhrada za to, že tu aplikaci musí někdo testovat, to, že to prostě někdo projde, pravděpodobně najde nějaké chyby, ale rozhodně to neznamená, že nejde všechny chyby. Jo? Takže prostě úplně to není to jako jednak jedný náhražka. Musí to být ruku v ruce. No a poslední věc. Přesně tak, není to jakoby místo, kde by si kdokoliv měl jakoby honit ego. Jo? To znamená, to, že prostě někdo je zkušenější, by mu nemělo jako zavdávat důvod, aby prostě někoho v těch reviews, jakože, jo, najde tam nějakou issue, tak prostě na to upozorním decentně, a ne prostě jako, hej, ty jsi blbej, prostě jak to mohl napsat takhle, ne, když jsi prostě na dva řádky jako a podobně, jo. Naopak prostě na pomocnou ruku řeknu, hele, jo, to je super, ale takhle se to nechá udělat ještě líp a však tě vysvětlím proč. Tak. Tak se dostáváme k tomu teda, jak ty code reviews dělat. Nebo respektive, jak je dělat správně. Takže to má jakoby dva pohledy, že jo? Pohled toho reviewera, který ten kód hodnotí, a zároveň potom je pohled toho vlastně vývojáře, toho developera, který ten kód píše. Takže co by ten reviewer, jaký má zodpovědnosti? Primárně, kdo by měl být ten reviewer? Senior nebo junior? Odpověď je v ideálním případě obojí, že jo? To znamená, pokud samozřejmě záleží na tom, kolik máte lidských zdrojů, ale když je ta možnost, tak je výhoda, že jo? Když zároveň, když ten kód kontroluje nějaký senior, prostě někdo zkušený, tak samozřejmě odhalí plně víc věcí, je větší šance, že si všimne právě nějakých jako třeba systémovějších problémů, prostě nějaký chyby v architektuře. A opět, když tam šoupnu toho nováčka, aby dělal to review, tak třeba neodhalí takovýhle zásadní věci, ale bude se víc učit prostě, jo, a získá se o tomto povědomí. Takže jako pro oba dva to má velký přínos,
oba dva mají velký přínos, pokud na to jsou ty lidský zdroje, tak prostě když já udělám nějakou feature a assignuji prostě někomu zkušenému, ale zároveň tam napíšu, aby se na to prostě mrknul někdo mít zkušený, tak to je optimální případ. Ale ne vždycky jsou na to lidi, že jo. Tak, pak další otázka. Měl by ten reviewer být vlastně, třeba teď mluvím trošku z pozice, že my děláme u nás jako zároveň pro několik klientů různý projekty, lidi se různě střídají a tak dál. Jo, a často jako ty naše týmy jsou malý, jsme třeba 2, 3, 4 lidi. Jestli by tu review měl dělat někdo, kdo je vlastně jakoby součástí toho projektu nebo někdo jako z nějšku, tak odpověď je zase stejná jako předtím. Teda aspoň podle mě. A zase záleží na tom, jaký máte možnosti, ale oboje má své výhody. Že? To znamená, člověk, co je přímo v tom projektu, že má o tom projektu mnohem větší samozřejmě přehled. To znamená, asi mu jako líp rozumí, stráví méně času na tom, aby to review udělal pořádně, protože už mu pravděpodobně celému tomu projektu dobře rozumí. Zároveň ale trpí že, takým tím syndromem, že prostě, když do něčeho koukáte jako dlouho, tak už jste vůči některým věcem vyloženě slepý. Že? To určitě všichni znáte. Prostě máte někde nějaký bug, že tam 4 hodiny řešíte, prostě, proč to nefunguje, pak jako přijde někdo, hele, pomož mi s tím, tady na to koukne, no, koukne, no, hele, tady to máš na blbě, prostě. Tak prostě to je vždycky false a čau. To je ten příjem, pokud je ten člověk jako na tom projektu. Zároveň, jo, to už jsem vlastně vysvětlil oba dva, dobrý, tak popojem. Tak, potom, ten reviewer by neměl, to trošku souvisí malinko i s tím, jak jsem mluvil o tom EGU předtím, jo, neměl by vlastně jako znášet issues prostě, nebo jako raisovat issues tam, kde se mu něco nezdá, jenom jako, že to je otázka jeho vkusu. Jo? To znamená, že to není vyloženě špatně, ale prostě on je zvyklý to nějakým způsobem psát, to jsou přesně nějaké ty syntaktické jako věci, kde prostě to můžete psát různými způsobama, někdo to má radši prostě, někdo to má radši odsazený, někdo to má radši prostě na dalším řádku a tak dál. Jo, to prostě není o tomhle to review jako by není neměla být. A pokud, jak jsem říkal, pokud má takovýhle problém, rychle se o tom pobavit, zanést to prostě do nějakého toho lintru a je se dál. Jo. No, to je jako typická ukázka prostě. A tamhle mi zůstalo, to mi to automaticky opravilo na velký i, se omlouvám. Jo, tak to prostě hádka, jestli jako vždycky psát prostě if takové rozloženě, nebo jestli prostě, když je tam okamžitý return, jestli to můžu nechat na stejném řádku, prostě není jako záležitost prostě dobrýho review. To prostě je debata o tom, o té automatické, statické analýze. Tak, reviewer by měl dělat ty reviews pravidelně, pokud třeba u nás to funguje tak, že děláme, že na projektu máme nějaký prostě user stories, takže jakože featurey, jo, tak prostě jak to feature udělám, tak pak by to měl někdo zreviewovat, jo. A většinou to někomu asignuju, to znamená ten, když mě někdo jako reviewer asignuje ty reviews, tak prostě když to nebudu dělat pravidelně, jak se najednou jednoho krásného dne přijdu do práce, že jo, teď šéf mi začne psát, hele, prostě proč tam nejsou hotový reviews, stojí tam kvůli tomu prostě release, tak dále se kouknu, že když tam vidím, 14 reviews, prostě, co s tím budu dělat, to je jako, když to budu dělat pořádně, tak to budu dělat 3 dny, že jo, tak buď už to udělám za půl dne prostě a bude to na hovno, anebo prostě na tom strávím 3 dny a budu jako rozmrzelý, že protože 3 dny dělat jenom review, prostě to má se si těžko bavit, jo. Takže prostě je dobrý si třeba říct, prostě dobrý, tak vždycky ráno, když přijdu do práce, tak se jako teď prostě hodinku budu dělat všechny reviews, které mi přišly, nebo 2. A pak budu to dělat něco dalšího, nebo prostě mě to zase naopak baví třeba večer, no, to je jedno. Potom, další důležitá věc, měl by se ten review snažit právě vždycky si udržovat nějaký ten big picture o celém tom projektu, prostě, aby tomu rozuměl, to znamená, nějakým způsobem se snažit trošku jako s tím držet prostě krok, aby to review mělo nějakou hloubku. Jo. A třetí věc, jo, měl by skutečně, když děláte tu review, by skutečně měl tomu kódu rozumět. To znamená, rozumět kódu neznamená, jako umím číst syntaxi toho prostě jazyka, ve kterém to je napsaný. Jo. To zdaleka neznamená, že rozumím tomu aktuálnímu kódu. Prostě, jo. Tam musím chápat, prostě, jestli tam importuju nějaký moduly, co ty moduly dělají, prostě, jako, znát prostě nějaký ty závislosti a tak a porozumět tomu celým. A právě pokud nevím, tak jako se musím třeba zeptat a nějakým způsobem se poradit s tím vývojářem, abych prostě se do toho dostal. Jinak právě to trošku jako vypasrává smysl. Tak, vývojář, ten má taky nějaké odpovědnosti? Primárně, anotace. To znamená, samozřejmě nejlepší dokumentace je kód, když ten kód prostě je napsaný, takže sám sebe dokumentuje, že prostě není potřeba k němu psát, tak je to jako paráda. Zároveň ale je dobrý prostě do toho kódu, že psát nějaký komentáře, to asi všichni víme, to tady musím vysvětlovat.
No a, ale jako ani tím vždycky úplně nepostihnete jako všechno, co je potřeba k tomu, aby ten člověk pochopil, když dělá to review, prostě tu celou feature kompletně. Takže když publikuje to review, tak by měl ještě nějakým způsobem ten kód anotovat, to znamená napsat tam do těch míst, prostě, kde se něco jako děje, kde už to je trošku jako složitější a není to na první pohled vidět, tak by tam měl prostě jako vysvětlit aspoň jednoduše, proč, kde, co, jak, kde se co prostě importuje, kde je jaká závislost, prostě kam se, proč se tamhle posílá ten request a proč se posílá na dvakrát a tak dále. Pak by ten vývojář měl samozřejmě dělat nějaký smysluplný commity, to asi je další věc, o které netřeba dlouho tady debatovat. Ty reviews vlastně, já nevím, třeba my jsme zkoušeli oba dva různý přístupy, že jsme dělali ty reviews vlastně po celý fičuře, to znamená, že jsem někam uploadnul celý jako kompletní div prostě toho kódu v té fičuře. A pak jsme zkoušeli vlastně přístup, kdy se jakoby to review publikovalo taky jakože feature, ale byly tam prostě, musel se to jakoby reviewovat po jednotlivých komitech. Jo? Tak samozřejmě v tomhle případě, když to reviewujete po jednotlivých komitech, tak jako rozhodně tam je fakt nutné, aby ty komity byly smysluplný, že? Aby prostě jeden komit byla prostě jako jednotka, elementární jednotka změny, prostě kdy jako to všechno souvisí, je to prostě jedna změna. Jako. Ale i v případě, že jo, kdy to dělám po nějakých větších celcích, tak stejně vždycky má smysl ty komity dělat nějak rozumně. Jo. No a potom, to je zase třeba přímo z naší praxe, kdy jsem použil třeba tool, který automaticky prostě, když jsem dodělal feature, tak by publikoval někam to review a já jsem ho pak musel jako někam assignout. Jo. A teď prostě se stávalo, že třeba vývojář takhle jako bouchal, bouchal, chvátal, prostě honil se prostě nějaký jako deadline, jo. A teď jako 14 dní prostě každý den udělal tři feature a pak kouknu a aha, jasně, já jsem to jako někomu nasajnul, že teď tam prostě měl v tom svém jako backlogu těch reviews prostě 40 prostě stories, jo, a teď jako, no tak teď komu to dám, že tak to tam jako na někoho nebouchá, ne, 30 jich tak to přiřadí jednomu, 10 dalšímu, no a přesně ten druhý přijde ráno do práce, si udělá kafe, o, cože, prostě 30 tady věcí, to je prostě práce na 3 dny, jo, a jsme tam, kde jsme byli, kde by nechce. Tak. No a teď vlastně předám slovo tady kolegovi Honzovi. Jo, tak já vám teď řeknu v rychlosti snad něco o těch nástrojích, vlastně taková evoluce těch nástrojů. My jsme vlastně jako první používali Review Board, což je nějaký nástroj, který jsme si museli nainstalovat na vlastním serveru, což v dnešním světě online, prostě cloudových služeb je takový jakoby nic moc. Funguje to tak, že tam se prostě nahraje nějaký div z toho vašeho Gitu a pak to přiřadíte někomu. A ten někdo to prostě okomentuje tady z nějaký issue a takhle to tam funguje. Tohle je nějaký jako ten váš board. Tady vidíte nějaký jako ten detail už nějakého toho diffu. Vlastně my jsme používali k tomu, že jsme nechtěli tam ručně dávat ty diffy, tak používáme nástroj, možná někteří znáte Gitflow. Takže vlastně než jsme začali nějakou feature, tak jsme udělali Gitflow feature start, pak jsme udělali commity, dali Git flow feature finish a on to z toho vygeneroval ten div, ten se automaticky nahrál do toho review boardu a pak se to akorát assignly a pak tam vznikaly ty problémy, o kterých mluvil Honza, že to nikdo neassignoval, musíte zjistit, že tam máte 30 prostě těch neassignutých diffů. No, to je nějaký další detail, jak se tam prostě komentuje. Nám se ten tool moc nelíbil, takže jsme ho jako zahodili. A my používáme GitHub. A někdo z vás používá jako GitHub pro svoje jako repozitory? Používá ho někdo? Super. Tak my ho používáme a nám se líbí GitHub. A tak jsme přišli jako s vlastním nástrojem, kterým říkáme SalsaFlow a ten dělá to, že zase uděláte SalsaFlow story start, pak komentujete SalsaFlow review post a ono to u toho projektu na GitHubu vytvoří issue a vlastně tam postupně dá takhle, jako tady vidíte, čtyři komity. A ten člověk pak zase to někomu assignete a ten člověk prostě si jde po těch komitech a tam to zase dává tam nějaký komenty a tentokrát to už teda neodehrává v tom review boardu, ale používáme GitHub, což je dobrý. Problém je tady, že tady se trošku můžu. Jo, tak v pohodě. Vlastně předtím jsme to vlastně dělali, že jsme dělali jakoby po featurách, tady jsme přešli u toho SalsaFlow na jako review po komitech. Ono se ukazuje, že ani jedno jako není úplně ideální řešení a někdy se vám hodí to a někdy jiné, jako to druhé.
Takže jsme přišli s takovým vlastním nápadem. To je takový tool, který vám ukážu, jestli to bude fungovat. Doufám, že jo. Myško, hejbej se. Vlastně co má GitHub? On má pull requesty, to se hodně používá prostě u těch open source projektů, že někdo tam přidá jako ten nějaký kód a teď dá ten pull request, ten autor si to jako zčekne a třeba se o tom diskutuje a pak když je to v pořádku, tak to mergene. A vlastně ty pull requesty, to je to code reviews, ale ten problém toho je, že je to ten jako pre-merge reviews, to znamená, že než se to dostane do té hlavní větve, třeba do toho developu nebo do masteru, tak se to nejdřív, tak to musí někdo zkontrolovat. Což u některých projektů je dobré, ale třeba u nás, když děláme klientské projekty a chceme mít jako co nejaktuálnější kód v tom developu a na nějakém developer serveru prostě to ukazovat klientovi rovnou, tak úplně není dobrý jako čekat 2-3 dny, než to někdo jako zreviewuje. Takže nám se líbí víc ten jako přístup post-merge review, to znamená, že kontrolujeme až ten kód, který je v developu. Ale zároveň se nám líbí ty pull requesty na tom GitHubu, který to bohužel jako neumožňují. Tak jsme si udělali takový tool a já vám ukážu, jak to funguje. Tady mám vlastně timeline všech komitů a tady vidíte už nějaké jako zreviewované pull requesty a funguje to tak, že já si řeknu, no, tak já tady si prostě vytvořím, já si tady prostě chci zkontrolovat tady ty komity. A ten tu udělá to, že udělá takový fakeový pull request, který je mimo nějak develop nebo master, ale tváří se jako pull request, takže pak dostanete ten nádherný GitHubový kód, který můžete začít komentovat. Jo, takže já si tady řeknu prostě, hele, to je blbost. Jo. Dokumentuju to. A teď se nám to... A pak když řeknu, že to je fakt velká blbost, tak máme takovou, takový jako hook, že když tam dáte vykřičník na začátku a řeknu, tak to ne, dám koment. On to je takové jako bude dost alfa verze, jo, tak teď musím dát reload, teda to je... Se to reloadlo? Jo, tak to přesně tohle určitě ta feature nefunguje, tak to je dobrý. No každopádně, tady jako... Tady vlastně si mi v tom tým přehledu ukáže prostě tady komity, který jako reviewuju, tady když to teda zase reloadnu. Jako v další verzi to všechno bude vyřešené, ale bohužel... Tak, jo, tak tady mám prostě nějaký komenty a ten člověk ví. A když já to prostě doreviewuju, tak to buď mergnu přímo na tom GitHubu, anebo tady jako finishnu. A řeknu tím jako tomu prostě člověkovi, že to je jako reviewnuté. Pak případně, když je tam nějaká jako issue, což se mi teď nepodaří jako vytvořit teda, tak vlastně to ukáže nějakým stavu, že to je sice jako zreviewované, ale jsou tam issue a ten člověk se na to může kouknout a až to vlastně tu issue vyřeší, tak to pak zase takhle přepne do tohle zeleného stavu, že to je všechno v pořádku. A vlastně výhody, proč jsme to udělali takhle? My jsme chtěli vlastně odbourat to, že ten developer musí někomu asignovat. Vlastně on to může tady vytvořit ten pull request a pak to někomu asignout, ale zároveň to může fungovat tak, že ten reviewer si řekne, OK, dneska prostě ráno přijdu do práce, vidím 8 nových komitů, tak se prostě reviewnu všechny najednou. Vyřešili jsme i ten problém toho, že někdy chcete toho reviewovat po komitech, někdy po celé feature. Tady si to můžete vybrat rozmezí, jak chcete. A takže my se vlastně tímhle snažíme jako to maximálně zjednodušit. Líbí se nám GitHub, takže se snažíme co nejvíc používat GitHub a tohle je jenom vlastně takový jednoduchý tool, jak spravovat nebo jak nastartovat ty pull requesty. Můžu vám tady ukázat nějaký reálný projekt, kde to jako používáme. Abyste jako viděli, že to není jen tak jako na hraní úplně.
No, tak tady vidíte, že třeba se rejzoval nějaký komenty, když půjdu dál, tak tam jsou... Ježišmarja. Jo, tady máme to třeba, my používáme Pivotal Tracker, tak máme naintegrovaný s Pivotal Trackerem, že tam vidíme ty story, takže člověk jako ví, co se třeba v tom pull requestu odehrávalo. A takže takový náš jakoby hezký přehled, že třeba tady vidíte, jako, že tam byla nějaká issue, pak ji někdo vyřešil a tím pádem je to v pohodě. A takže to je vlastně náš takový jako jednoduchý dashboard, ve kterém vidíme, jak jsou ty review v tom projektu udělaný. Tenhle tool, jestli chcete, tak ho můžete, jako vidíte, že to je jako alfa verze, ale můžete normálně používat na gitreviews.com/beta, to je taková to. Ono to je spíš alfa, ale funguje to přes beta. A můžete to zkusit, my to určitě plánujeme nějak vylepšovat dál, ale snažili jsme se, jako, pokud máte rádi GitHub, tak tohle tool jakoby pro vás, třeba za půl roku. Takže to je asi za mě všechno a kdybyste měli pak nějaký dotazy, tak se můžeme pobavit na tom pivku zmiňovaným. Tak jo, děkuju.